Vážený pane předsedo vlády, vážené dámy a pánové. Prezident republiky dnešního dne podle článku 68 odstavec 5 Ústavy České republiky jmenoval místopředsedkyni vlády magistru Karolínu Pík ministryní a pověřil ji řízením ministerstva obrany. Jmenoval inženýra Zbyňka Stanjuru ministrem a pověřil jej řízením ministerstva dopravy. Jmenoval doktora a doktora Petra Moslu, PhD, ministrem. Vážená paní místopředsedkyně vlády, prosím, abyste předstoupila před prezidenta republiky a převzala jmenovací dekret. Vážení páni ministři, prosím, abyste předstoupili před prezidenta republiky a po převzetí jmenovacího dekretu složili do jeho rukou slib předepsaný v článku 69 Ústavy České republiky. Nyní přečtu znění slibu a prosím nové členy vlády, aby slovem slibuji a podáním ruky prezidentu republiky tento slib vykonali a podpisem jej stvrdili. Slibuji věrnost České republice. Slibuji, že budu zachovávat její ústavu a zákony a uvádět je v život. Slibuji na svou čest, že budu zastávat svůj úřad svědomitě a nezneužiji svého postavení. Vážený pane ministře Stanjuro, prosím, abyste předstoupil před prezidenta republiky a po převzetí jmenovacího dekretu složil do jeho rukou slib předepsaný v článku 69 Ústavy České republiky. Vážený pane ministře Mocno, prosím, abyste předstoupil před prezidenta republiky a po převzetí jmenovacího dekretu složil do jeho rukou slib předepsaný v článku 69 Ústavy České republiky. Zbyněk Stanjura je ministr dopravy, Karolína Pík ministryní obrany a ministrem bez portfeje je Petr Mlsna. Právě jste v přímém přenosu z Pražského hradu mohli vidět jmenování prezidentem republiky Václavem Klausem. Řekl, že dostali vánoční dárek, ale současně, že mají nejspíš i pokažené Vánoce, protože práce je hodně a nezbyde, než aby svátky trávili právě taky v úřadě.